Takže do kopce, Romane. Ne ke mně, ale... Paráda. Je to profi. Je to profi. A? Ať zastaví do žumy. Ty vole. Rozjeď se ještě s prohrábnutím. O, ty rozjezdy jsou slabší. Zase to skurvil. Už to kratá. Vole, já máme po výletu, vole. No, to skurvil. Jo, jasně, ještě si s tím zafrglej, vole. Tak, vole, já ti ale nepovezu, vole. Jo? Super. Tak už to můžu vyprout, vole. Takže to byl konec výletu.